Dalším přihlášeným do rozpravy je pan Milan Cabrnoch. Já ji tady nemám dvojitou, já tady mám jednu. Dámy a pánové, takže bohužel mám tady jednu přihlášku. Já bych chtěl úvodem pomoci trochu kolegům, kteří jsou rozpačití z toho, že hovoří do prázdného sálu. V naší práci v Evropském parlamentu je to celkem běžná praxe, takže mě to nijak nepřekvapuje. Přesto děkuji všem těm, kteří jste tady vydrželi. Proč prohráváme? Zaznělo to tu dnes mnohokrát a já bych tomu chtěl říct jenom několik málo vět. Nevystupujeme totiž, dámy a pánové, jako společenství osobností, kterým lidé uvěří, že mohou řídit jejich stát. Nedržíme při sobě, naopak do sebe surově kopeme při každé příležitosti. Nevedeme otevřenou soutěž myšlenek a řešení, ale záludné osobní souboje. Neřešíme své spory demokraticky uvnitř strany, ale v médiích. Krajské volby jsme prohráli, protože jsme ztratili důvěru voličů. Nevyužili jsme příležitosti mimořádně silné vládní koalice poslanecké sněmovně a neprovedli jsme důsledně reformy, které jsme slíbili provést. A ty změny, které jsme udělali, jsme nedokázali vysvětlit těm, kdo nás minule volili. ODS je hlavní vládní silou a nese největší odpovědnost za vládnutí. Na návrh Petra Nečase jsme zvolili vedení strany, které záhy splynulo s vládou. Předseda vlády a jeho ministři zcela logicky hájí svoji práci, neobhajují program ODS, ale vládní kompromis. Chybí osobnost, která by jasně a srozumitelně prosazovala politický program ODS a jeho priority tak, aby lidé uměli odlišit náš program od koaličního kompromisu vlády. Takovou osobnost ve vedení ODS nezbytně potřebujeme. Neseme odpovědnost za reformní vládu, která chce snížit deficit státního rozpočtu. Přitom jsme již na začátku předali TOP 09 všechny rezorty, ve kterých se dá strukturální reforma skutečně udělat. 100 miliard ročně nemůžeme ušetřit jinde než v mandatorních výdajích státu. Návrhy reform musí přijít z Ministerstva práce a sociálních věcí a z Ministerstva zdravotnictví a to se zatím nestalo a už se to ani v tomto volebním období nestane. Chtěl bych poukázat na věcný obsah politiky Občanské demokratické strany, který podle mého názoru mimo jiné má vznikat v odborných komisích. Sám pracuji ve třech z nich. Sociální komisi řídí předseda poslaneckého klubu a nedivím se, že nemá na práci komise tolik času. Zdravotní komisi řídí kandidát ODS na prezidenta a má velmi málo času. A komisi pro vnitřní věci ODS řídí předseda strany a předseda vlády a nemá na to také čas. Sám jsem na vyzvání odborné komise zdravotní předložil koncept spolúčasti, který byl komisí přijat a nijak se nepromítl do politiky ODS. Komisi pro vnitřní věci ODS jsem na výzvu komise zpracoval spolu s CEVREM koncepci vzdělávání Občanské demokratické strany. Rok a čtvrt visí na webu Moje ODS. Dámy a pánové, v druhé půlce svého vystoupení bych se rád vyjádřil k takzvané kauze koalice IZIP, která se mě osobně velice dotýká a ačkoliv nikdy neměla nic společného s ODS, domnívám se, že nyní už má. Takzvanou kauzu IZIP koalice odstartoval zhruba před rokem na regionálním sněmu středočeské ODS v Kladně Petr Bendl během svého usilování o obhájení místa předsedy regionu. Systém elektronických zdravotních knížek VZP, průkopnický ve světě i v Evropě, oceňovaný mnoha oceněními systém sdílený informací o zdraví, posilující práva občana, pojištěnce a pacienta, byl zmařen nekvalifikovaným a neodůvodněným politickým rozhodnutím některých z vás. Politickým rozhodnutím jste zničili systém, který sloužil čtvrtině občanů naší země. Systém, který sloužil především občanům a byl infrastrukturou pro skutečně pravicovou reformu zdravotnictví. Zničili jste systém, který byl plně funkční, nikdy ani nechvíli nekolaboval,
jako evidence motorových vozidel provozovaná státem. Přidali jste se k těm, kterým vyhovuje současné bezbřehé plýtvání penězmi zdravotního pojištění v naprosto neprůhledném prostředí. Zničili jste systém, který je postavený na svobodné volbě občana, na rozdíl od státem vnucovaných a tedy logicky a zákonitě odmítaných eskaret. Zničili jste systém, který nestál ani jednu korunu ze státního rozpočtu, systém, který nestál ani jednu korunu z peněz určených na poskytování zdravotní péče. Čas. Zničili jste systém, který byl velmi levný. Opakuji, že jsem se přihlásil dvakrát. Ne, já tady mám jednu přihlášku, pane Cabrnochu. Mám ji tady před sebou, takže vás prosím, abyste respektoval jednací řád, který tady byl schválený, a dokončil větu a umožnil vystoupit dalším, který se stejně jako vy přihlásil jednou přihláškou. Děkuji. Tvrdím tedy, že jste zničili systém, který byl levný, rozhodně levnější než všechna další řešení, která brzy přijdou. A závěrem bych chtěl říci, že jste dali argument TOP 09 k tomu, aby usilovala o ovládnutí Všeobecné zdravotní pojišťovny a také k tomu, aby vydala další miliony a možná miliardy za vytvoření obdobného, ale mnohem dražšího systému. Kompletní znění mé poznámky najdete jistě na internetu. Děkuji za pozornost.